Krásný dobrý večer všem divákům a podporovatelům a mým fanouškům. Dneska tak trošku neplánované vysílání, ale rozběhly se nám takové dvě velká témata. Prvním je ta super debata v České televizi, kterou jsme měli možnost sledovat, která teda moc super nebyla. A druhým je dnešní rozsudek nad panem Babišem, který jej zprostil obžaloby ve věci Čapího hnízda. No a protože jste mi psali, spousta z vás mi psalo, zdali bych se k tomu nějakým způsobem nevyjádřil a neposkytl vám tomu svůj náhled a svůj názor, tak jsem se rozhodl udělat tuhletu reportáž. Původně jsme chtěli už s kolegyní udělat tu právní věc, ale já jsem dneska zase studoval 4 šanony spisů v jedné právní kauze. A byl jsem v Mladé Boleslavi až do 7 do večera, to už potom kolegyně nemohla, takže právě proto vysílám dneska později trošku, protože jsem se zdržel tam. Už sotva koukám, protože přečíst 4 šanony fakt není jednoduchý, ale pořád si myslím, že to dáme dohromady a že to mnoho a mnoho lidí bude zajímat. Já v prvním sledu, ještě než začnu se věnovat těm hlavním dvěma tématům, tak bych vám chtěl pozvat k tomu, abyste si přečetl článek, který jsem teď dal do komentářů. Je to rozhovor s mým kolegou, advokátem Petrem Vackem, který je současně místopředsedou naší strany Právo, respekt, odbornost. Člověk, který kandidoval do Senátu a můj přítel, člověk, kterému nesmírně věřím a kterého si obrovsky vážím. A když si ten rozhovor poslechnete, tak zjistíte, že všechny ty prezidentské kandidáty by strčil do kapsy s naprostým přehledem, jelikož jeho nadhled, rozvaha a v podstatě přehled nad jednotlivými tématy je naprosto neuvěřitelný. Takže vřele doporučuji, prosím, poslechněte si ten rozhovor, myslím, že budete nadšení a to, co prostě Petr tam zase jenom ukázal, tu svoji velikost, to jenom dokumentuje, že prostě naše strana je složená opravdu z lidí, kteří mají něco za sebou a hlavně mají něco v hlavě, což je, bych řekl, to nejdůležitější, jelikož tenhle stát prostě musí spravovat lidé, kteří něco umí a kteří něco znají, a ne ta plejáda mediálních hvězdiček, kterou se nám tady snaží vždycky naservírovat mainstreamová média. Neuvěřitelné. No a poslední odbočka před těmi hlavními dvěma tématy. Možná jste si přečetli článek o tom, že CDC konečně byla donucena soudem zveřejnit svoje data. Americká agentura, která vlastně dbá na bezpečnost všech možných léčiv a léčebných přípravků. A to, co se publikovalo ohledně vakcíny mRNA, tak jenom ukazuje, že jsme měli celou dobu pravdu. Že jsme měli prostě celou dobu pravdu, že jsme byli svědky vlastně největší lži, možná v dějinách lidstva, která ovlivnila miliardy lidí, díky které jsme tady kašpárkovali a zavírali některé lidi, kteří se nechtěli podrobit té farmaceutické lobby, kteří si prostě chtěli žít podle svého a podle svého vlastního přesvědčení, podle svého vlastního rozumu. Je to obrovské memento na příště. Pokud se z něj nepoučíme, přijde to znovu. Je to neustále platná záležitost. Pokud ti lidé se nedokáží skoncentrovat a nedokáží odhalit ten obrovský švindl a necháme to už za sebou a nebudeme, už řekneme, už je to pryč, tak vám garantuju, že přijde to znovu, přijde něco jiného, přijde další lež. Incident v Tonkinském zálivu, jedna veliká lež. Vražda Johna Fitzgeralda Kennedyho, doporučuji druhý díl dokumentu Olivera Stonea, který je dokonalý, který ještě odhaluje víc celou tu roušku všech těch lží, která je kolem téhleté tragické události zpředena, naprosto jasně prokazuje, že prostě ty věci se udály jinak, než se do dneška učíme. 11. září, první irácká válka, Naira, dívenka, která tklivě plakala v americkém Senátu, tam popisovala, že v kuvajtských nemocnicích Iráčané vyhazují novorozeněta z inkubátorů a přitom se ukázalo, že to byla dívka najatá PR agenturou Hill & Knowlton, která v Kuwaitu v životě nikdy nebyla. A těch lží tady máme kolem sebe celou řadu. A ta covidová lež byla tou největší doposud
a je potřeba, abychom opravdu ji nenechali jen tak proběhnout. Jinak se nám to stane znovu. Prosím, přečtěte si ten článek, je to dokonalá argumentace zase proti všem, kteří se tady snaží ještě tu lež udržovat v platnosti, když ono už jich moc není. Oni postupně vyklízejí pozice a zase hrají na to, že na to zapomeneme. Že v podstatě se to stane nějakou historií a řekne se, no jo, no, stalo se. To nemůžeme dopustit, dámy a pánové. Já udělám všechno pro to, abychom na to nezapomněli, protože prostě tady se skládat účty musí. Zcela jednoznačně musí. Tohle byl prostě podvod, tunel, lež největšího možného kalibru. Tak. To je krásné, že tady vidíme zase, jestli se vyjádříme k prezidentskému kandidátovi, já už jsem se k němu vyjadřoval asi pětkrát, tak bylo by fajn, když někdo píše do komentářů, by se třeba, jak si podíval, já nechci říkat ty věci pořád dokola, najednou včera jsem vysílal, vyjadřoval jsem se k tomu dost jednoznačně, takže pokud máte chuť, pusťte si moje včerejší video a tam máte dost jasné a detailní vyjádření ohledně preferencí strany pro vám, jejich osobních vůči jednotlivým prezidentským kandidátům. Pojďme ale k těm dvěma hlavním tématům, už tady máme přes 1000 diváků, moc vám děkuju za tu důvěru, včera už jsme se vyšplhali na nějaký 1900 v jednu chvíli, to je neuvěřitelné, to je úžasná čísla, opravdu si toho velmi, velmi vážím a mám k vám velikou úctu a jsem rád, že vás to pořád baví a že vlastně ty počty se neustále zvyšují. A to i přes všechny možné shadow banningy. Mimochodem, 21. ledna, to bude rok od chvíle, kdy mi Facebook napsal, že mi na 3 měsíce omezuje dosah a že nemohu pozvat své přátele na svoji stránku a tak dále a tak dále. Psal mi, že to je na 3 měsíce a 21. ledna to bude rok. Budu slavit výročí toho omezování neustálého, toho, že vám to píše, že sdílím nepravdivé informace a tak dále a tak dále. Tak na místo 3 měsíců je to rok. A jsem zvědav, jestli to třeba po roce pustí a daj mi nějaký dáreček k těm ročním narozeninám. Myslím si, že se to nestane spíš, ale jenom vidíte Facebook, jakým způsobem se chová. Zatímco fejková stránka, kde si někdo vypůjčí moji identitu, vypůjčí moji fotku a rozesílá spamy, kde podvádí lidi a snažíme se na to upozorňovat, nahlašujeme tu stránku, tak se neděje vůbec nic. Zatímco prostě v momentě, kdy něco napíšete, co se jim nelíbilo. Mimochodem jsem napsal něco, co se právě týče těch vakcín, co se týče CDC. A dnes je to pravda a já mám za to rok trest, rok jsem za to v banu. Právě proto nevidíte celou řadu mých příspěvků, protože prostě jsem neustále jaksi ty dosahy moje omezovány, ale i přesto ta čísla jsou úžasná a já jsem strašně moc rád, že si mě dokážete najít a že mi tu pozornost věnujete, fakt si toho vážím. No a pojďme k těm dvěma hlavním tématům. Včerejší super debata v České televizi. Já musím začít hodnocením České televize, protože větší fiasko a skandál jsem nezažil za celou dobu televizního vysílání, co já pamatuju. Nezažil. Není možné, aby v prezidentské kandidatuře, aby v hlavní prezidentské debatě, která má obrovskou sledovanost, byli dva kandidáti v podstatě preferováni, preselektováni jako ti hlavní a ti ostatní byli manipulováni do role statistů, kteří se jí mají na něco ptát. V podstatě něco jako novináři, tak se tady ptejte těch dvou hlavních, protože jenom oni dva to mohou vyhrát. To je něco absolutně nepřípustného. Něco, co prostě Česká televize opět posunula dno, naprosté dno své činnosti. Není prostě možné žádnou takovou preselekci udělat. Já si nepamatuju, že by se něco takového stalo. Nepamatuju historii, dokonce ani komerční televize k něčemu takovému nesáhne. A přesto jsme tady dneska vidíme, jak ti dva jsou tam postaveni na piedestál. A vy ostatní, vy se ptejte se těch dvou hlavní. To je přece něco absolutně nedůstojného. Nemohlo to nastat a já musím říct, že v žádném případě bych takovou otázku tam nepoložil. A dokonce, kdyby byl jedním z těch kandidátů v současných prezidentských voleb, tak by skutečně podal stížnost na Českou televizi, protože dle mého názoru se jedná o flagrantní narušení regulérnosti prezidentské volby. Ta televize prostě má obrovský dosah, má neuvěřitelnou sledovanost, dívalo se asi přes 2 miliony lidí a oni v podstatě vkládají těm lidem do hlavy nikdo jiný než ti to dva, tady to nemůžou vyhrát, respektive ještě teda pan Babiš, který tam nebyl, abych byl spravedlivý. Ale postavit ten formát tak, že část kandidátů se ptá jakoby těch hlavních,
Tak to je něco, co já absolutně nemůžu s tím souhlasit a musím říct, že Česká televize skutečně dosáhla nového dna. Je to fiasko, je to skandál. Pan moderátor, tak to je kapitola sama pro sebe. Jeho působení, tak kdyby si tam přímo oblíknul dres pana Pavla nebo paní Nerudové, tak myslím, že by to bylo úplně to nejlepší, nebo nějakou placku, že by si dal na jednu stranu Nerudovou, na druhé Pavla, tak myslím, že by to bylo úplně ideální, abychom věděli, za koho tam kope. Řekl bych, že to bylo už trapné i těm lidem, které protežoval, protože prostě už to bylo natolik viditelné a nápadné, že už to zase zacházelo na veškeré, za veškeré hrany. Některé otázky byly úplně směšné. Zase jsme tam nediskutovali o tom, co trápí Českou republiku nejvíc. To jsou prostě pseudo otázky, pseudo problémy, které se tam nastolují proto, aby ti hlavní kandidáti neměli problémy se zodpovídáním těch klíčových otázek, které nás tady trápí. To je přece to nejdůležitější. Jedna jediná otázka tam byla, která bych považoval za trošku klíčovější, a to je v podstatě euro. Euro, zdali budeme mít euro, nebo nebudeme mít euro. Paní Nerudová tam hrála roli chytré horákyně. Euro chci, ale ještě ne teď. A to je taktika, kterou dělají tyhle ty vlády celou dobu, už předminulou kampaní při parlamentních volbách to bylo to samé. Chceme euro, ale ještě ne teď. A takhle to oni hrají s náma, pytlíkují pořád. Je potřeba říct euro jasné ne, prostě cokoliv jiného je nepřijatelné. Nemůžeme se zdát vlastní měny. Kdokoliv, kdo řekne, že uvažuje o tom, že bychom zavedli euro, je pro mě nevolitelný kandidát. V ten okamžik, do jakékoliv funkce, ten nemůže dělat jen vrátního v tu chvíli. Naše měna, my jsme si tady tu korunu zavedli, je to tradiční měna, která má svoji obrovskou hodnotu a je absolutně nemyslitelné, abychom se jí vzdávali. Prostě není možné, nejenom z hlediska ekonomického, ale i z hlediska politického. Já prostě nechci vstupovat do dluhové unie. Já nechci ručit za závazky Řeků, Španělů a Italů. Já nechci, aby mě moji měnovou politiku kontroloval někdo chytrý tamhle z Frankfurtu nebo z Bruselu. Nechci. Prostě nechci. Takže myslím, že každý, kdo trošku jenom, jak si mu záleží na budoucnosti České republiky, ať už ekonomické nebo na suverenitě naší země, tak nemůže ani na okamžik uvažovat o euru. Pak tam padla samozřejmě otázka na ten ukrajinský konflikt. Tam jsme asi nečekali nic jiného, ale já už asi začnu právě s hodnocením těch jednotlivých kandidátů, kteří tam hovořili, a začnu právě u pana Hilšera, který dokonce na to dostal otázku, jestli máme pomáhat dál Ukrajincům i dodáváním zbraní a podobně. A pan Hilšer se neštítil přirovnat současný rusko-ukrajinský konflikt k Mnichovu a k roku 1968. Já nevěřím, že pan Hilšer je tak hloupý, že by takhle nesmyslnou komparaci mohl provést. Je to něco, co je nechutného, opravdu nechutného. Porovnávat Mnichov, kdy jsme byli prostě okradeni o Sudety, aniž bychom k tomu dali jakoukoliv záminku, kdy to prostě byl totální nesmysl, který neměl absolutně žádnou historickou příčinu, kde nebyla žádná občanská válka, nic takového se nedělo jako od roku 2014 na Ukrajině, tak v tu chvíli srovnávat Mnichov s ukrajinským konfliktem, to může člověk buď to nebetyčně hloupý, a to si nemyslím, že pan Hilšer je, a nebo nebetyčně morálně zkažený. A to si myslím, že pan Hilšer je. On samozřejmě ví, že nemá šanci být zvolen, on si jede jenom další senátorskou kampaň, tak aby byl znovu senátorem. O nic jiného mu nejde, jde mu jenom o tom sedět na té teplé židličce, na tom kolítku, protože nic jiného neumí. A v podstatě celé to jeho vystoupení byl apel na všechny ty eurohujery v České republice a samozřejmě na to, že až bude senátorská volba, tak lidé to jeho jméno budou znát a hodí tam právě obálku s jeho jménem. Já prosím vás pěkně, každý, kdo bude volit v obvodu, kde bude kandidovat pan Hilšer, radši tu obálku hoďte někam fakt na smetiště nebo na kompost. Tohle člověka, jestli budeme volit, tak opravdu můžeme zapomenout na jakoukoliv samostatnost České republiky jako takovou, protože ten, znovu říkám, ten by nás prodal do Bruselu i s Karlštejnem. Vzal by to, celé by nás tam přenes, protože prostě je to eurohujer toho nejtěžšího kalibru a skutečně přirovnávat, jak si ukrajinský konflikt v Mnichovu, to nikdo soudný nemůže myslet vážně. A jestli ano, tak ten člověk prostě je nechutný. Nezlobte se na mě. To je, každý, kdo má základní historické znalosti, tak to jsou neporovnatelné dvě věci. To, jak si míchání hrušek s jabkama je proti tomu nic, proti tomu, co předvedl pan Hilšer.
Druhý eurohujer, pan Fischer, tak ten nám předvedl standard. Tam bych mohl říct něco podobného, akorát, že on je slušnější a je distingovanější a je lepší rétor, ale také samozřejmě jde, hraje o to čtvrté místo v té kampani, jde mu o to, aby jaksi byl senátorem znovu zvolen, nechce kandidovat, nebo respektive ví, že nemá šanci být prezidentem, ale to, že se v té kampani ukáže, v podstatě vidíte, že ani nedělá žádnou billboardovou kampaň, dělá velmi levnou kampaň z jednoho prostého důvodu, protože prostě zase chce být zvolen senátorem. Oni jsou v podstatě úplně stejní, jenom říkám, pan Fischer je uhlazenější, rozhodně je lepší rétor a rozhodně ví, kde už jaksi by to bylo za hranou, takže se do těchto nesmyslných komparací nepouští, ale každopádně v podstatě oni dva jsou jak dvojčata tam. Sice vypadají trošku jinak, ale jinak je to úplně stejné. Zajímavou kapitolou bylo vystoupení pana Diviše. Ten evidentně buď to od svých poradců, nebo sám se rozhodl, aby byl jaksi výrazný, aby byl provokativní, aby útočil. Já si pamatuju, já jsem s ním dělal rozhovor kdysi na KTV, tam byl úplně jiný. Tam naopak jaksi byl velmi uhlazený, umírněný. Takže pana Diviše z rozhovoru znám, z osobního rozhovoru, který jsme spolu vedli. Tenkrát tam v podstatě jenom opakoval takové ty fráze, které už jsme slyšeli stokrát a nedokázal v podstatě odpovědět, když jsme se bavili o sankcích, proč tedy děláme sankce na Rusko a nedělali jsme sankci na USA, když prostě úplně stejně, ne stejně, ještě hůř samozřejmě, abych byl úplně přesný, anektovala Irák, Jemen a další území, což byly taky samozřejmě ozbrojené okupace, nic jiného to nebylo, v Iráku zemřelo milion lidí. Nedokázal na to odpovědět, samozřejmě jenom se vykrucoval a vymlouval, přitom samozřejmě agrese v Iráku je stokrát horší, o tom se nebudeme vůbec bavit z hlediska prostě úmrtí civilistů, dětí a dalších všech možných kategorií, které lze srovnávat. A najednou pan Diviš přišel s frontálním útokem, bylo to takové sympatické, řekl bych, že se chtěl možná zviditelnit, uvidíme, jestli třeba bude chtít také kandidovat na senátora, nebo bude mít nějakou další politickou budoucnost. Každopádně si ho diváci určitě všimli, což je pozitivní pro něj, a nechal za sebou stopu. Jestli to bude stopa pozitivní nebo negativní, to uvidíme v budoucnosti, ale jak se říká, prostě hlavní je zaujmout, hlavní je, aby si lidé všimli. Tedy přesný opak toho, co dokázal pan rektor Zima, který v podstatě byl neviditelný celou tu debatu. Já osobně jsem byl studentem právnické fakulty v době, kdy pan Zima byl rektorem Univerzity Karlovy. Myslím, že měl daleko víc prodat, on se o to snažil v jednu chvilku, ale tak trošku nesměle a hodně rychle to vyšumělo. To, že on byl šéfem daleko větší univerzitní instituce, než byla paní krásná a pohledná a mladá a úžasná, a že ji řídil bez jakéhokoliv skandálu, řídil ji delší dobu, měl tam daleko víc zaměstnanců, daleko větší potenciál toho, aby se něco pokazilo, a ta Univerzita Karlova za jeho působení prostě prošla bez jakéhokoliv skandálu, bez ztráty kytičky celým tím obdobím. Zatímco paní Nerudová to řídila chvíli a měli jsme tam turbo diplomy, které se tam vydávaly jak na běžícím pásu, a dneska nám tam prostě říká, že se to jenom o pár měsíců zkrátilo. Ale to, že agentura inkasovala za to studium asi čtyřikrát víc než ta škola, tak což je prostě jasný důkaz korupce, o čem se budeme bavit. Prostě ta agentura věděla, proč ty peníze dostává, a ty lidé věděli, proč ji platí. Samozřejmě, kdyby nevěděli, že za to dostanou extra servis, a ne v podobě zkrácení o pár měsíců, ale že v podstatě nebudou muset dělat nic a že si ten titul reálně koupí, tak by prostě neplatili pětkrát tolik, než by mohli platit bez té agentury. Jak si agentuře, když zaplatíte cestovce, no tak cestovka inkasuje pár procent z toho, že vám zajistí hotel, že vám zajistí dopravu a tak dále. Tak není možné, aby agentura brala pětkrát víc nebo čtyřikrát víc než ta škola. To je absolutní nesmysl. A už jenom to samo o sobě je jasným znakem korupce. Ta výmluva v současné době je plochá, nesmyslná, nikdo normální nemůže věřit. A pan Zima měl podle mého názoru zaujmout více, neužil té své příležitosti a prostě skončí, řekl bych, na chvostu toho pole. Byť je právě paradoxnější, že on je z hlediska akademické historie výrazně nad Danuší Nerudovou.
ale není mladý, pohledný a hlavně není miláčkem médií. Není marketingovým produktem, tak jako paní pohledná a mladá. Paní prezidentuše, prostě to je produkt, umělý produkt, jako marketing největšího možného kalibru, kdy na vás útočí z televize ze všech stran a útočí na vás tak dlouho a tak protivně, až nakonec jako si řeknete, já ji snad půjdu zvolit, my teda ne, ale někteří lidé ano, kteří tu politiku sledují méně a nevidí, jak zkažený charakter se skrývá za tou fasádičkou, která se snaží tady na nás hrát tu slušnou a důstojnou, ale ve finále samozřejmě, pokud bychom se podívali, tak podle mého názoru z hlediska jakési morálky a v své minulosti je tam jednoznačně kandidátem s největším počtem problémů. I přes pana Babiše, musím říct, protože na pana Babiše už víme asi všechno. Jo? Ten už je v té politice tak dlouho, že už jsme se dozvěděli úplně všechno, ale myslím si, že na paní Danuši ještě nevíme ani zdaleka všechno. Že to ještě, co se dozvíme, tak budeme hodně, hodně překvapeni. A to, že je v podstatě v té politice měsíc nebo 2 měsíce aktivně, předtím tu kampaní nedělala a dneska už víme všechno to, co víme, že prostě lže, že podvádí, opisuje, bere si taháky, neví ani, kdy jsme vstoupili do NATO, čertovém, ale ještě se chubí, že to ví, že to všechno zná, že to má všechno tady a k tomu má ty turbodiplomy, tak přece takového člověka, to opravdu chceme, aby někdo takový stál v čele našeho státu, fakt? Opravdu to někdo může myslet vážně. I ti liberálové, ti eurohujeři, fakt chcete, aby tohle to nás reprezentovalo? To snad nemůže nikdo myslet vážně. No a k panu Baštovi. Pan Bašta by řekl, že oslovil svoje voliče, ale já osobně vždycky říkám, že tahle televizní debata není o tom ujistit ty vaše voliče. Ty už máte. Ty už tam jsou. V tom vašem nákupním košíčku, ty už si vezete k těm volbám, k těm urnám. Ty debaty jsou o tom zalovit v jiných luzích a hájích, získat voliče i z jiných táborů, které v podstatě ještě třeba mysleli, že budou volit někoho jiného, nebo jsou nerozhodnuti. A to myslím, že se úplně panu Baštovi nepodařilo, myslím si, že zůstal jaksi v tom svém, což není nutně špatně, ale podle mého názoru prostě měl té příležitosti využít lépe. A řekl bych, že je škoda, že skutečně s větší bravurou neodpovídal na otázky toho zlotřilého moderátora, protože já bych si to teda užil úplně úžasně. Já bych mu naopak odpovídal úplně na všechno. Ale úplně na všechno. To je prostě věc, kterou já bych si tam vychutnával tak, že bych ho zatlačil do toho stolečku naprosto neuvěřitelně a ještě bych se u toho usmíval. Takže škoda, že v podstatě byť říkal to svoje, že nevyužil té příležitosti k té konfrontaci a já bych se tam do té České televize pustil s takovou vervou, že myslím, že by pan Řezník se tam spotil, takže bychom viděli ještě koláče pod sakem. Což je trošku škoda, no ale tak bohužel, třeba někdy jindy. Zajímavou postavou byl pan Středula, který nám předvedl ukázkový veletoč, kdy se tam celou dobu dohadoval, chtěl využít svého mediálního prostoru, aby se zviditelnil. No a následně přečetl připravené prohlášení, že odstupuje a že dává svůj hlas Danuši Nerudové. Vymezil se velmi tvrdě vůči generálu Pavlovi a vůči Andreji Babišovi a řekl, jediná správná je Danuše, to je prostě naprosto ztráta jakékoliv soudnosti, kdy on říká, že v podstatě ti dva jsou ti špatní a ona je ta dobrá. Ale já myslím, že to bude kvalitní politický obchod. Dle mého názoru to neproběhlo jen tak pro nic za nic. Tohle odstoupení není samovolné. Tam myslím, že musela proběhnout nějaká dohoda. A možná je to jaksi vítězná dohoda, protože pan Středula samozřejmě by neuspěl, odešel by s velkým fiaskem. Asi by byl i velký tlak na to, aby odstoupil z pozice šéfa odborů, protože by se ukázalo, že nemá důvěru ani těch odborářů. A byl by v pozici spráskaného psa, což v žádném případě nechtěl. Takže pokud to dokázal dobře zobchodovat za nějaký politický kapitál a ještě vyslovit podporu Danuši Nerudové, přičemž drtivá většina jeho hlasů půjde Andreji Babišovi, co si budeme povídat, tam je průnik těch voličů největší mezi Cedulou a Babišem, tak asi chytrý krok z jeho pohledu, osobního pohledu. Já osobně to považuji za nečestné, nechoval bych se tímhletím způsobem, ale tak šéf odboru, no, co chcete, chameleon. Je to asi z jeho pohledu prostě nejrozumnější možný krok, ale dle mého názoru to prostě není čestné vůči voličům v téhle zemi.
No a hlavní dva kandidáti, kteří se tam přestřelovali, tak myslím, že výrazně lepší dojem zanechal Petr Pavel. Byl klidnější, byl svěžejší, dokázal jaksi prezentovat jeho hlavní silné stránky, což je prostě klid a jaksi nadhled, důstojnost. Zatímco Danuše Nerudová poněkud chabě odrážela ty útoky, které tam na ní šly, které jsou samozřejmě zcela oprávněné, a kdyby nemoderoval debatu její největší fanoušek, tak samozřejmě se do ní mohl pustit ještě daleko, daleko tvrdším způsobem. A řekl bych, že Danuše Nerudová byla největším loserem, největším prohrávajícím celé té debaty po české televizi. Protože česká televize, ta podle mého názoru porušila zákon, porušila svůj etický kodex. A znovu říkám, být kandidátem, tak budu podnikat právní kroky. Já na to nemám aktivní legitimaci, ale myslím si, že ty kandidáti by to měli udělat. Neboť prostě to rozsegregování, tady jsou ti hlavní a tady je ten zbytek, který vlastně nevolte, protože ty nemají šanci, tak to je něco, co prostě česká televize opravdu šla za hranu. Celá jednoznačně prostě překročila ten Rubikon a tady už prostě musí někdo říct, že tohle je mimo rámec a že se to nesmí, že to je prostě faul. Ale druhým prohrávajícím podle mě byla Danuše Nerudová. Řekl bych, že mezi těmi voliči, kteří se rozhodují Pavel Nerudová, tak ten generál Pavel získal podstatně více a přetáhl některé její voliče podle mého názoru na svou stranu. No a asi vůbec největším vítězem je Andrej Babiš, protože tam vůbec slyšel. Do téhle té estrády, která podle mého názoru naštvala tak 90% lidí, kteří se na to dívali. Celá řada z nich se na to nedívala, zbytek to musel vypnout, protože by rozbil televizi. Tak si myslím, že v podstatě vůbec nejlepšího taktika byla tam nejít, protože on by byl samozřejmě terčem mnoha útoků, všichni by namísto toho, aby museli mluvit o sobě, tak by mluvili o něm a on by byl jenom v defenzivě. Přičemž dneska on to má naprosto jednoduché, o něm už prostě každý ví, jestli ho bude volit nebo nebude volit, takže on v podstatě nemá co získat, může jenom ztratit a z mého pohledu bylo vůbec nejlepší a nejrozumější tam nechodit, na jeho místě samozřejmě, protože on skutečně může jenom ztratit. Takže z mého pohledu asi dobrá taktika. Celkově ta debata, opravdu říkám, byla nepovedená, neprofesionální, z hlediska České televize nezvládnutá. Nedotkli jsme se hlavních témat, nedotkli jsme se vůbec věcí, které tady trápí většinu lidí v téhle zemi. A já vám prozradím jedno tajemství, o co tady jde, protože celou dobu se tam bavíme, jestli lze odvolat vládu nebo nelze odvolat vládu. Já jsem vám k tomu poskytl včera vysvětlující stanovisko, poměrně obšírné, jak to je a že by to skutečně bylo prostě okamžitě tím ústavním soudem schozeno, to je naprosto jednoznačná věc. Mnohem důležitější a nejklíčovější věc, když se tam ptali paní Nerudové, jaké pravomoce má ještě prezident, ona mi jmenovala dvě a pak řekla a ještě mnoho dalších, asi třikrát to zopakovala, protože už žádný nevěděla. Logicky, ona tu ústavu moc nemá načtenou, to je evidentní. Tak tam tak jenom problisklo, že bude jmenovat předsedu ústavního soudu, ale realita je taková, že příští prezident bude jmenovat velmi záhy 10 nových ústavních soudců, kterým končí mandát, a za rok další 2. To je naprostá většina ústavního soudu. A jak vidíme, to, co dokázal pan Rychetský za poslední léta tady s touhle zemí udělat, tak je to velmi klíčová záležitost. Velmi klíčová záležitost. A dokonce si troufám tvrdit, že je to nejdůležitější, co bude mít prezident před sebou. Protože prostě ti ústavní soudci mohou vykládat ústavu, mohou ji vykládat tak nebo onak. Pan Rychetský nám tu kreativitu předvedl v plné parádě. A z tohoto pohledu si myslím, že prostě je jmenování ústavních soudců naprosto nejklíčovější pravomocí, která čeká teď toho následujícího prezidenta. Mysleme na to, prosím, až půjdete k těch volbách. Protože pokud tahle ta pětikoalice bude mít k dispozici poslaneckou sněmovnu, senát, prezidenta, vládu a ústavní soud, tak jsme skutečně v pasti. Myslete na to, prosím. Je to to nejdůležitější, co ten prezident bude mít před sebou. Jmenování ústavních soudců. Tolik k té debatě. Já osobně jsem byl zklamán tou úrovní, takhle se prostě debaty nedělají a doporučil bych České televizi inspirovat se v zahraničí, v USA, Fox News, ABC a další, podle mého názoru. Tam vidíme to, jak je možné tu debatu opravdu předvést na kvalitní úrovni a ne prostě to, co jsme viděli včera.
No a kauza Andreje Babiše. Dneska bouchla bomba, já jsem sjížděl takhle Facebook a prvních asi 100 příspěvků bylo Andrej Babiš osvobozen. Já jsem samozřejmě advokát a právník, ale vždycky říkám, že hodnotit jakoukoliv kauzu, pokud nevidím spis, je nesmírně složité. Každopádně už jenom to, že de facto státní zástupce po celém tomhle humbuku navrhoval podmíněný trest, tak už ukazovalo slabost té kauzy. V podstatě ta skutková podstata mu nic jiného ani neumožňovala, s ohledem na to, že nevznikla škoda, že ta dotace byla vrácena. No a soudce rozhodl tak, jak rozhodl. Já musím říct, že z právního hlediska to, co si z toho odnáším, a prostě nechci říkat, jestli je to dobře nebo špatně, prostě soud rozhodl a já to respektuji, že tak rozhodl. Ale to, co je nejdůležitější, je, abychom si konečně zase znovu uvědomili princip institutu prezumpce neviny. Abychom tady nehráli na to, že státní zástupce nebo policie někoho obviní a ten člověk je okamžitě vinen. Je to věc, která tady se vznáší nad námi už mnoho a mnoho let. Podívejte se, co všechno to tady znamenalo, kolik řečí jsme si museli poslechnout od Pekarové, Adamové, od Rakušana, od všech těchto, já nechci říkat ani čeho, ale to nejsou politici prostě, to jsou figury, které tady nějakým nedopatřením v současné době vládnou. Co jsme si všechno museli poslechnout, co všechno jsme slyšeli o tom, jak je Andrej Babiš korupčníka Čapí hnízdo a jak je nemožné, aby vládnul, aby kandidoval na prezidenta. Samozřejmě ten rozsudek není pravomocný, může být zvrácen, o tom žádná, stále ještě je k dispozici odvolání, ale prostě jednoznačně prosím pěkně, nezapomínejme na ten institut prezumpce neviny a prostě neodsuzujme ty lidi, dokud ten soud nějakým způsobem nerozhodne. Je to něco, co je mor téhleté společnosti a každý v podstatě už má hotovo, jasno. Já chodím na ty výslechy na policii, na státní nástupce, kdybyste viděli, co všechno jsou občas schopni odstíhat, tak byste nevěřili vlastním očím. Nevěřili byste, co jsou schopni odstíhat a naopak, co nejsou ochotní odstíhat. Kdy to jsou naprosto jasné flagrantní trestné činy, oni vám napíšou, že se nic nestalo. Takže prosím pěkně, počkejme vždycky, až na ten finální hvist, ono slavit v poločase se většinou nevyplácí. Tak většinou to prohrajete. Druhý ovšem rozměr té kauzy je rozměr politický, nikoliv právní, a ten bude ještě mnohem zásadnější. Protože samozřejmě Andreji Babišovi to obrovským způsobem pomůže, to je myslím v tuhletu chvíli bez diskuze. Ukáže se, že celá ta pětikoalice v momentě, kdy ho obviňovala, tak se neskutečným způsobem blamovala. To načasování snad ani nemohlo být lepší pro Andreje Babiše. A já jsem zvědav, jak moc to ovlivní tu současnou prezidentskou kampaň. A myslím si, že je prostě špatně, když se právo plete do politiky. Jsem přesvědčen, jestli bych něčem dal Andrejovi Babišovi zcela jistě za pravdu, tak je to fakt, že kdyby nebyl v politice, tak ta kauza nebyla. To s tím se naprosto ztotožňuji, protože prostě ta věc byla zcela zásadně ovlivněna jeho vstupem do politiky. A nechme teď na stranu, jestli to, jak si soudce Šot rozhodl správně nebo ne, to si ještě počkáme na ten odvolací soud. Jak už jsem říkal, já sám to nechci hodnotit, ani jsem ten spis neviděl. Ale zcela jednoznačné je to, že prostě to byla kauza, která byla zásadním způsobem ovlivněna politikou tím, že prostě Andrej Babiš vstoupil do politiky, tím, že se na něj hledalo něco. A já prostě říkám obecně to nejzásadnější. Neužívejme, prosím pěkně, mocenské orgány, jako jsou státní zástupci a policie v politickém boji. To je Pandořina skřínka. To dělali bolševici v těch nejhorších časech naší historie. Prostě to, že se zbavovali svých politických oponentů tím, že na ně vymýšleli kauzy. Je to nemoc, je to rakovina české politiky. Je to tady od 96. roku, kdy Miloš Zeman přišel s akcí Čisté ruce, kdy v podstatě začal ukazovat na určité lidi, kteří měli být selektivně stíháni a de facto využil policii a státní zástupce poprvé k politickému boji. Je to věc, která ničí politickou kulturu v naší zemi. Je to věc, která neumožňuje to, abychom v podstatě se posunuli dál a budeme neustále jenom v tom bludném kruhu toho, že všichni budou obviňovat všechny. Poslechněte si jakoukoliv debatu teď vládních činitelů s opozicí. To není vůbec o téhle zemi, to není vůbec o lidech, kteří tady žijí, to není vůbec o naší budoucnosti, o tom, kam směřujeme, to je jenom o tom, kdo je horší, kdo je větší lump. Vy jste udělal Čapí hnízdo, vy jste udělal dozimetr, vy máte, pane Fialo, tu svoji neziskovku, kde jste zkoumal barmu horem dolem za 90 milionů. A
Nic jiného tam není, než sebeobvinování, než snaha nalézt na někoho nějakou špínu, vyhrabat ji a používat potom v tom politickém boji. Úplně jsme ztratili ta důležitá témata. Ta témata, která tady jsou prostě pro lidi. Ta debata od první minuty vidíte, že jim vůbec nezáleží na lidech téhle zemi. Vůbec, jim je úplně jedno, jak si budete žít. Jestli prostě máte na to, abyste si koupili jídlo, energie, abyste zaplatili za nájem. Ne, vy jste větší lump. Pan Babiš lže, pan Rakušan lže, pan Fiala lže, paní Pekarová, ta, že jenom když se splete, tak mluví pravdu. Takže prosím vás pěkně, nenaskakujme na tohleto. Tohle je opravdu rakovina politiky a pak se budeme točit neustále v tom bludném kruhu. Zapomeňme na všechny tyhle ty věci. Pojďme prosím sledovat. Vy ty lidi musíte cítit intuitivně, kdo to myslí s naší zemí dobře a kdo nikoliv. Kdo opravdu je tady prostě v té politice proto, aby pomohl lidem, a kdo je tam proto, aby pomohl sobě, a kdo je tam proto, aby pomohl nadnárodním skupinám globalistickým, které je celou dobu do té pozice tlačí a které je tam dostali. To přece vidíte, všechno ostatní je omáčka, nesmyslná, nepotřebná. Podívejte se na to svojí vlastní intuicí, to je to nejdůležitější, co potřebujeme. Opravdu to nejklíčovější. Tolik hodnocení těch událostí, které nám tady proběhly. Myslím, že to byl velmi zajímavý den, ale jak říkám vždycky, my se soustředíme na tu naši cestu, na tu pozitivní strategii. Včera zase jsem měl několik komentářů, že se soustředíme na volby za 3 roky. Není tomu tak. Prosím vás pěkně, my uděláme všechno pro to, aby ta vláda skončila tady co nejdřív, ale znovu říkám, pád vlády je krok číslo 1, který bez kroku číslo 2 nebude znamenat vůbec nic. Vůbec, ale vůbec nic. Protože pokud dneska bychom i teoreticky dokázali schodit tuhle 5-domoaliční vládu národní katastrofy a byly by zítra volby, tak by nedopadly výrazně jinak, než jak dopadly ty volby v roce 2021 a byli bychom zase tam, kde jsme byli. To znamená, na ten krok číslo 1, pád vlády, musí následovat krok číslo 2 a to je jasné řešení. Vybudování subjektů na platformě lidí, osobností ze společenského života České republiky, kteří prokázali, že jim můžete věřit. Že to nejsou egoističtí maniaci, kterým prostě záleží na tom, aby si v politice vydělali, na tom, aby tam reprezentovali svoje ego, jak jsou strašně důležití, jak jsou strašně úžasní. Ti lidé tady jsou, vy to musíte cítit a tihle lidé se formují, aby vám tuhle tu možnost nabídli. Protože to je ten krok číslo 2. Bez toho to samotné schození vlády nám nepřinese vůbec, ale vůbec nic. Budeme v bludném kruhu. Spadne vláda, poslanecká sněmovna se nerozpustí, bude tam a i kdyby se rozpustila, byly by předčasné volby, jak by v tuhle tu chvíli dopadly. My musíme nejdřív mít připraven krok číslo 2 a musíme to dělat strategicky a správně. Právě proto vám to nabídneme, právě proto na tom intenzivně pracujeme, právě proto si chystáme to překvapení, protože kdybychom to oznamovali tak nějak jako cukrováním, tak by to prostě nebyl ten správný třesk. To musí přijít najednou a musí to přijít ze všech kanálů, tak aby to mělo ten správný efekt. Věřte mi, že vím, co dělám. Jsem člověk, který má za sebou spoustu úspěšných projektů a myslím strategicky, nemyslím na to, co bude zítra, ale myslím na to, co bude za 2, za 3 roky a kam chceme dosměřovat, abychom z téhle zemi skutečně mohli žít důstojně. Aby nás reprezentovali důstojní lidé, abychom za 5 let neměli volbu mezi větším a menším zlem, ale abychom měli volbu mezi dobrem a zlem. Vy víte, že já jsem dlouhodobu říkal, že můj kandidát na prezidenta je jasný, je to pan profesor Jiří Beran. Je to člověk, který má veškerou moji úctu, obrovské charisma, neuvěřitelné odborné znalosti, zkušenosti. Člověk, který když promluví, tak myslím, že dámy by se chytaly za srdce a slzely a pánové by stáli v pozoru. Takového prezidenta já chci mít. Já chci mít prezidenta, na kterého budu hrdý, který když někde vystoupí, tak budu šťastný, že je to hlavní reprezentant a nejvyšší reprezentant České republiky. A já pevně věřím, že za 5 let se takového kandidáta dočkáme. Nemůžeme čekat, že se něco změní ze dne na den. Takhle to nefunguje. Věřte mi lidi, nefunguje to tak. Nejde to tak, že prostě něco uděláte tak a je to. Nestanete se nejlepším tenistou, jako je Novak Djokovic, jenom tím, že vezmete raketu a budete hrát Wimbledon. Je zatím trénink, je zatím dřina, je zatím strategie, je zatím příprava. Každý úspěšný člověk, který v životě něco dosáhnul, kdy to nebylo úspěch dílem štěstí, ale dílem jeho práce, tak to byl člověk, který to odmakal, který měl před sebou prostě zcela jednoznačnou vizi a strategii a té se držel
a neustoupil z ní přes všechny nepřízně osudu a přes všechno, co stálo proti němu. Na tohle jsme připraveni, tohle vám chceme s mými kolegy a s Janou Zvěrtekamplovou nabídnout. Přestaňme věřit na zkratky, přestaňme věřit na náhodu a na štěstí. Začněme pracovat, dámy a pánové. Jenom tak se nám bude v téhle zemi žít lépe. A to je to, o co mi jde. Jestli mně se nebude žít lépe, fajn, já to přežiju, já už se s tím smířím. Ale moc bych si přál, aby se lépe a hrději a samostatněji a suverénněji a bezpečněji žilo v téhle zemi našim dětem. Za tuhle cenu jsem připraven tady bojovat, jakkoliv dlouho to bude potřeba. Hezký večer, dámy a pánové. Moc mě těšilo, moc si vážím, že jste tady byli. Budu moc rád za sdílení, samozřejmě. Pokud budete sdílet tohle moje video, aby se dostalo co největšímu počtu posluchačů, tak oni možná s námi nebudou souhlasit teď, ale jednou pochopí, že jsme měli pravdu. Takže za sdílení budu moc rád. Pokud máte tu chuť, samozřejmě není to vůbec vaše povinnost, ale pokud máte tu chuť a nasdílíte tohle video nebo ho pošlete někomu mailem, budu za to moc rád. Děkuji vám pěkně, přeju vám krásný večer. A samozřejmě pozvánka zítra do nového Bidžova, abych nezapomněl úplně na závěr. Zítra nový Bidžov, zase se dostávám do svého Královéhradeckého kraje, kousek od nového Bidžova, bydlela moje žena, než jsem si ji odvedl do Prahy, takže kraj, který je mému srdci velmi blízký, najdete to na naší stránce, ať už webové stránce, nebo na naší facebookové stránce pro, takže kdo jste poblíž nového Bidžova, přijďte zítra v 6 hodin si popovídat, vyrážím znovu na spanilé jízdy. Minulý týden jsem nebyl a už mi to chybí, takže se na vás moc těším zítra v 6 novém Bidžově. Mimochodem, když jsme připomínali Aloise Rašína, tak Alois Rašín studoval právě na gymnáziu v novém Bidžově, takže tohle město má pro Českou republiku velmi zásadní význam. Pokud máte chuť a jste zblízka, přijďte se zítra podívat, něco si dáme dobrého, spolu popovídáme a určitě toho času nebudete litovat. Zatím jsem nezaznamenal, že by někdo odcházel z těch našich debat naštvaný, nebo rozlobený, nebo zklamaný, že tam přišel. Takže věřím, že se to nestane ani zítra. 6 hodin v Bidžově na viděnou. Budu se moc těšit a ještě jednou přeju krásný večer. Mějte se moc hezky.